Do nádoby s vodou vložíme dutou trubici, jejíž konec uzavřeme volnou deskou. Volně položíme desku na trubici a ponoříme pod vodu. Proč deska neodpadne? Ze spodní strany tlačí kapalina na desku hydrostatickým tlakem a na desku tak působí vztlaková síla. Její velikost můžeme určit stíhy obarvené kapaliny, kterou do trubice postupně naléváme. Vztlaková síla je rovna tíze obarvené vody v okamžiku, kdy deska od trubice odpadne a obarvená voda vytéká do nádoby.